Posloucháte pořád Dat Music, máme tady hosta, kterým je Martezman. Čau Martezi ještě jednou. A my už jsme na začátku říkali, že nám Martez předvede něco live, nám i vám, posluchačům, a moc se na to těšíme. Tak jo, jdeme na to. Tak jo, do toho. Wow, jo. Tak tohle to byl Martez. Pěkně. A OK, mám nahodit nějaký téma beatboxu? Hoď nějaký beat a my se přidáme. Jakože uděláme si taký looping, jo? Aha. Tak jo. Yeah. Máme tady pořád Dat Music. Posloucháš teďka pořád Music Datu, pozvi k rádiu svou mámu i svýho tátu. Jo, Vojta, nestěj se. A dej tam nějaký rytmus, dej tam nějaký tón, jo. Yeah. Každou středu od 17 do 18 poslouchej pořád Music Dat. Máme co říct a máme ti co dát. Yeah, výborný. Kámo, tak to si zabil.